Říká se, že co Čech, to muzikant, a tohle rčení určitě potvrzují žáci a studenti základních uměleckých škol v Plzni. V uplynulém týdnu totiž proběhly v Plzni hned 3 koncerty, kde účinkovali právě posluchači základních uměleckých škol. A 2 z nich byly dokonce s mezinárodní účastí. Ve středu 15. dubna slavila základní umělecká škola Terezie Brzkové už 50. výročí svého vzniku. A jak jinak oslavit tak významné jubileum, než prezentací práce posluchačů a jejich pedagogů. Já ve svém pořadu dnes vítám paní ředitelku Ivu Vajnarovou, paní ředitelku základní umělecké školy Terezie Brzkové. Dobrý den. Dobrý den. Paní ředitelko, ještě než přistoupíme k tomu, jak vlastně oslavujete to 50. výročí základní umělecké školy, dříve tedy Lidové školy umění, tak mi povězte, kolik vlastně dnes máte dětí, které chodí vlastně celý rok k vám, kolik máte tedy posluchačů a jaké procento z nich se rozhodne pro tu profesionální dráhu, to znamená proto tedy dělat zkoušky na konzervatoř a pak tedy cvičit a věnovat se této profesi. Tak, my máme zhruba dneska 950 žáků, asi 53 pedagogů. A máme všechny 4 obory na naší škole, takže máme hudební, máme literárně dramatický, máme výtvarný a máme taneční obor. Takže to nejde jenom o konzervatoř, o hudební vzdělání, ale chodí nám děti studovat i na výtvarné obory, chodí na architekturu, chodí na taneční konzervatoře a tak dále, studují divadlo. Ročně to bývá tak třeba kolem 7 dětí, byť se to zdá, že to malé číslo, tak ono, když se člověk vezme, kolik je zatím práce, co ten pedagog musí prostě s tím dítětem udělat, tak si myslím, že to není zas tak malé číslo. Právě ty pedagogy v těch hudebních oborech i v tanečních, v dramatických nám můžou okolní státy závidět, protože stále mnoho učitelů jezdí učit i do Německa, protože tam je jich opravdu nedostatek. Je to tak? Určitě. V podstatě se říká, že základní umělecké školy jsou stříbro tohoto národa. Takový systém, jako je u nás, není nikde na celém světě, je propracovaný. Vlastně k nám přicházejí děti v předškolním věku už v 5 letech a vyhláška umožňuje i děti mladší a odchází od nás jako už třeba vysokoškoláci. Prostě ten učitel je od toho malinkého děťátka až po dospělého teenagera. Takže ten záběr je strašně veliký a vlastně ten učitel je de facto, bych řekla, napůl zpovědník, napůl vrba i těch dětí. Kolikrát my víme víc, než ví samotní rodiče. V Měšťanské besedě předvedli posluchači muzikálové představení, a to přímo světovou premiéru muzikálu z dílny pedagogů Josefa Fialy a Zdislava Prince s názvem Snad to není láska. Příležitost zkusit napsat muzikál je první v mém dlouhém životě a určitě byla radostná. Potkali jsme se spolu s dobrým muzikantem a myslím si, že spolupráce byla světová, protože v legraci jsme si říkali Amadé a Vilieme. Vilieme to znamená Shakespeare a u vás to bylo Mozarte, takže vy jste byl tím Mozartem. Takže povězte mi, jak se vám pracovalo na muzikálu. Pracovalo se mi strašně krásně, protože jsem dostal skvělý text, který nebyl úplně tak jednoduchý a já musím říct, že obdivuji, skutečně upřímně obdivuji především zpěváky, především zboristy nebo zboristky, které se museli naučit 9 písniček opravdu náročného textu. My máme tady Natálii, která představuje jednu z hlavních rolí muzikálu. Natálie, řekni mi, byl ten part skutečně těžký? Co si vůbec za hlas? Soprán, alt, povídej. Zpívám soprán, někdy mezzosoprán a zkoušky byly občas náročné, protože jsme na to měli poměrně málo času, ale dalo se to zvládnout krásně. My o tobě víme, že také účinkuješ v divadle Pluto, což už naznačuje možná, že bys v budoucnu se chtěla věnovat profesionální dráze zpěvačky, je to tak, anebo ne? Chtěla bych se věnovat profesi muzikálové herečky, chtěla bych to vystudovat. Život tvůj takový není, ty jsi jiná, blud to není ani snění, ty jsi jiná. Ale nejen děvčata se věnují solovému zpěvu a oslovil je muzikál. Nebylo to úplně jednoduchý, ale tak jako od začátku jsme jako tušili, jako že to zvládneme, protože tam byly opravdu jako hudba je skvělá a vlastně i ten přístup těch vlastně kantorů byl takový, že nám se všem pomohli, takže jsme to zvládli.
Během velkých příprav jsme v minulém týdnu zastihli dětský pěvecký sbor z Plzně, který se pilně připravoval na Mezinárodní festival dětských sborů Muzika a Kalantis, který proběhl od 16. do 19. dubna. Bedřiška Koželuhová je sbormistrní dětského pěveckého sboru v Plzni, který už má opravdu bohatou tradici, myslím 35-letou. Ano, přesně tak. Zeptám se, uspořádat tenhle ten festival, který je skutečně mezinárodní a zaspívá si tady nejen dětský pěvecký sbor, ale spousta dalších sborů z Evropy, bylo asi poměrně náročné. Ano, tenhle nápad vznikl před 4 lety, kdy jsme si řekli, že by bylo krásné poznat partnerská města našeho města Plzně. Takže jsme se do toho pustili, no a výsledek je právě teď a tady. A výsledek se skutečně povedl na jedničku. Koncertu na náměstí Republiky v Plzni v pátek 17. dubna počasí sice příliš nepřálo, ale na výkonech účinkujících jste to rozhodně nepoznali. Další koncert následoval v sobotu v Kulturním domě Peklo. Na mezinárodním festivalu si zaspívali kromě dětského pěveckého sboru také Regensburský kantemus, Žilinská omnie, sbor konzervatoře z Limoš a Winterthuru a sbor z Liège.